Obránce Jan Mareš hodnotí zápas ve Vladislavi, který nakonec skončil z pohledu A týmu nerozhodně 0-0. Honzo, prosím, hodnocení utkání. Těžký soupeř Vladislav, nahrávalo jim tady to malé hřiště. My jsme dlouho hledali recept, jak se tam dostat, nakonec jsme ho nenašli. No. Ztráta bodů, mrzí nás to, byly nepříjemný, no. Zkoušeli jsme to po stranách, ale tady jsme těžko jsme je roztahovali a potom už ke konci jsme ani tak trpěliví nebyli, už nás hnal čas a bylo to těžké. Trenér domácích v rozhovoru přiznal, že se speciálně na Bedřichu připravovali, že byl záměr taktický bránit od poloviny hřiště, být prakticky v 11 lidech pod míčem. Tak tohle byl přesně ten recept, kterým Bedru otrávit tu hru, protože bylo potřeba být trpělivý a čím víc ten čas plynul, tak tím méně trpělivý jsme byli. No jak říkáš, no. Na nás to zabralo úplně spolehlivě. Bohužel oni byli zatažení už vlastně od první minuty. Museli jsme dobývat, tohle nám úplně nenahrává do karet, hlavně prostě to hřiště malý a Vladislav, bojovnej manšaft, prostě urvali to, no, a jak říkáš, potom jsme bohužel trpěliví nebyli a jak vidíš, že ten čas hrozně letí, tak chceš něco změnit, vymyslet něco a nevymysleli jsme ve finále nic, no, nějaký šance tam byly, ale bohužel. Vladislav měl šňůru 3 zápasů bez jakýhokoliv bodů. I tohle nám asi nepomohlo, protože bylo vidět, že domácí jsou nahecovaný a ve snaze s tou šňůrou něco udělat. Jo, tak určitě hnali je tady diváci a povedlo se jim to a musíme jít dál. V příštím kole venku nás čeká velký Meziříčí. Je tady ten zápas takovou předzvěstí, že pokud budou ti soupeři otrávit Bedru hru, že budou muset jako zalíst a hrát hodně do těla? No, tak uvidíme, jestli si vezmou tady odsaď jakoby nějaký recept na nás nebo něco, no, uvidíme. Já myslím, že to hřiště je tam samozřejmě větší, že tam budeme mít zase jiné možnosti, jinak se tam bude hrát, ale uvidíme, nečeká nás zase nic jednoduchého a musíme proměňovat šance, no. Bylo vidět, že dneska asi ten střelecký prach nám trošku zvlhnul po těch kanonádách, co jsme předvedli poslední zápasy a bohužel jsme dneska nerozvolnili síť. Z pohledu obránce, 3-0 v řadě, protože jsme dvakrát zvítězili 7-0, teď 0-0, 3-0, což je pozitivní. Ale na druhou stranu, ta Vladislav měla svoje šance, tam kdyby něco, nějaká ta trma vrma, kdyby to tam dopadlo, několikrát to tam a vlastně 3 minuty před koncem, tam Tomáš Barton vytáhl skvělý základ, by to tam vytáhl prakticky ze šibenice. Bylo potřeba být na špičkách do poslední minuty? Jo, určitě, no. To je takový to, když celý zápas utočíš a najednou tě to jakoby ukolíbá trošku. Samozřejmě museli jsme furt být v pozoru, ale samozřejmě je to těžký, no. Když furt jdeš do plnejch a oni vlastně skoro nic neměli a najednou ti tam uteče nějaký chlap a tak to smrdí a smekám před polem, co vytáhl. To byl vynikající zákrok a já si myslím, že by to šlo do brány, takže to nás určitě zachránilo. Takže tak. Zlomil by ten zápas nějaký první gól, který by to odfuntoval ten zápas, nebo ten charakter toho zápasu by zůstal neměnej? No, já myslím, že určitě, tak samozřejmě je důležitý první gól a my jsme ho nedali, no, mysleli jsme, že se nám něco poštěstí tam dát v druhém poločase a nahrávali jim to, hráli na breaky, docela je drželi balón, potom to prostřídali, na hřišti byly takový dva bejci v útoku, který spíš by měli jít někam do klece, než hrát fotbal, podle mě, ale prostě chtěli to tam, bylo to taky rozesírači, chtěli to tam nás trošku jako vykolejit a docela se jim to i povedlo, no. Bohužel, ale jak říkáš, jako bejt to 1-0 v prvním poločase, tak si myslím, že jsme vyhráli vyšším rozdílem. Jo. Samozřejmě oni by museli útočit a zase je to něčem jiným. Chci se vrátit k tomu závěru toho utkání, kdy ty jsi jako jediný hráč společně se Vladislavským dostal žlutou kartu. Když tam jako zhodomstitel šel bránit našeho brankáře, kterým tam tuším domácí hráče nechal nohu při rohu. Co se tam přesně stalo? No tak Polívka už to měl vlastně ten balon u sebe, už to držel a ten
tomu jednomu útočníkovi vyletěla noha, trefilo někam do břicha, podle mě, nevím, tak jsem mu to tam šel tak nějak korektně vysvětlit trošku, no. Ale jako tak to k tomu patří, musíme se jako podržet, že jo, stát za sebou i v těch momentech, v těch chvílích a držet jako tým a je dál, no. Poslední věc, cítíš z pozice, jak dělá tabulky, že na Bedřichov se soupeři chystají speciálně, ve smyslu, jako přijede první tým tabulky, tak jako musíme se nahecovat a je o tu motivaci postaráno, když přijede lidi do tabulky na cizí hřiště. Jo, tak já to asi nějak nevnímám, ale samozřejmě jako bejt to v obráceně, tak se chceš taky připravit na toho lídra, který přijede a trošku vědět o něm, jak hraje, takže oni se nás připravili dobře bránili a my jsme museli prostě, jak říkám, útočit do plných, což nám úplně nám nevyhovuje. Museli bychom být trpěliví a bohužel se to nepodařilo, no, ale určitě byli na nás připraveni dobře. Mari, díky za rozhovor a ať se v tom dalším, tentokrát domácím zápase daří minimálně gólově líp než dneska. Jo, díky moc.